podvečer v centru Prahy, okolí obchodního centra Máj. Je pátek 13. února roku 2015 a zkušený kriminalista Miroslav Hihlík má před sebou obvyklou službu na policejním oddělení v nejrušnější části Prahy. Okolí Václavského náměstí a přilehlé ulice jakoby přitahovaly nejrůznější individua na prahu světa zločinu. Zlodějíčky, překupníky drog, prostitutky i feťáky, kteří potřebují svou pravidelnou dávku. Když operační ohlásí, že nedaleko Máje je pobodaný mladík a pachatel je na útěku, čeká kriminalisty v několika hodinách do půlnoci případ s bleskovým vyšetřováním, odhalením pachatele i nečekaným rozuzlením. Prvotní informace byla od operačního, že došlo ke zranění a ke zranění v horní části těla, tak to už nebyla sranda, protože to byl případ, který se mohl rázem přesunout k tomu nejhoršímu případu, to znamená pokus vraždy třeba. Bylo to kolem 20. hodiny. Samozřejmě, že takových loupežných přepadení v centru Prahy 1 jsme měli nebo máme každou chvíli. Těhle těch loupežných přepadení, kdy došlo k pohrušce nožem, stále k ním dochází. Ale když dojde už k útoku nožem, kdy už vlastně je ten člověk ten poškozený pobodán, to už je pro nás jako dost závažná záležitost, kdy pachatel už je odhodlaný někoho zranit nebo i pokusit se ho zabít. Pro výjezdovku kriminálky je to rychle se rozbíhající koncert policejní práce. A každý člověk v týmu má přesně dané úkoly. Oznamovatelem byla mladá dívka, prodavačka, která prodávala ve Zverimexu a měla být přítelkyní toho poškozeného. Tak na místě došlo ke klasickému vytěžení, aby jsme zjistili vůbec, co se stalo, protože ty informace od operačního byly takové strohé. My jsme z kriminální služby, ano. Teďka budeme vyšetřovat tu záležitost, co se stala. To je váš přítel? Jo. Jak dlouho spolu jste? Přes 5 měsíců. Přes 5 měsíců, jo. Dívka, stále ještě otřesená z události, která se odehrála před pár minutami, působí důvěryhodně a v zápětí potvrzuje, že v jejich vztahu je všechno v pořádku a Jakub podle ní žádné problémy nemá. To je pro Miroslava Hihlíka a jeho kolegy první signál, že půjde o vážnou událost. A do obchodního centra už s krajskou kriminálkou míří Jan Štoček. Dobře, a teďka ten dnešní den? Kolem poledne tady ještě na chvilku se stavil, tak jsme se domluvili, že bychom se viděli ještě večer. V době kolem 20. hodiny se najednou on u ní objevil v prodejně. Ona si všimla, že přišel s rozhalenou péřovou bundou a když koukala na něco se děje, tak viděla, že si drží ruku jako na hrudi, kdy krz prsty protékala krev, která kapala na zem a celý tričko, který měl na sobě takový pestrobarevný, měl od krve. A říkala, ať zavám záchranku, že ho teď jako bodli, říkám, co blbneš. A on pak už utekla krev, tak se hnedka volala tu záchranku. To měl rozhrnutý, nebo jak to měl? Bundu měl rozeplo. Jasný. A co říkal k tomu? On říkal, jak vypadali, že ho tady bodli. Jo, říkal tomu nožním jako dva? Dva, že to byly. Že to byly? Jeden, že to byl nějaký blondiák, jako na mikádo a s nějakým melírem. No. A potom nějaký ještě druhý, ale to si nějak nevěděl. Jo, jasný. Tak už jsem si říkal, no hele, do toho musíme jít, protože nemůžeme tady nechat, aby tady po Praze lítali nějaký feťáci nebo nějaký pachatele, který tady bodají do lidí. 20-letý Jakub prý přišel o peníze, doklady i kreditní karty a záchranáři ho po ošetření na místě odvezli do nemocnice. Jeho přítelkyně má ale u sebe důležitý důkaz. Kvůli čemu to bylo, neříkal? Neříkal, že ho prostě jenom přepadli, sebrali mu doklady a že kráčili okolo nějaký lidi, tak zdrhli. Tak zdrhli, jo. Hodně mu to teklo, ta krev. Já mám ještě tričko, který má, to má hodně moc krve. To bylo jeho? To máte tady? Mám ho tady, tašte. Jasný, to mi bude muset si vzít. Když zdravotníci Jakuba s bodným zraněním hrudníku prohlíželi, oblečení mu svlékli a po ošetření na místě ho hned odvezli. Jak vážné je jeho zranění, zatím nikdo neví, ale když dívka triko přinese, je celý přední díl nasáklý krví.
to je pro nás hmatatelný důkaz, že skutečně došlo k nějakému pobodání, nebo že tam bude vlastně nějaká mechanoskopická stopa. A já jsem vlastně to tričko potřeboval vidět ještě z toho důvodu, protože jsem už v minulosti měl různých případů, kdy ten případ se jevil jako závažný útok od pachatelů a my jsme jenom potom zjistili, že to tak nebylo. Takže když dívka nám přinesla to tričko, tak jsem ho nechal technikem rozložit na papírový pytel na zemi a dovnitř jsme vložili papír, aby jsme viděli vlastně ty průřezy od toho nože. A samozřejmě stačilo mě pár sekund a už jsem viděl vlastně ty průřezy, které na tom tričku byly, které byly skutečně v levé horní části toho trička, to znamená, že ten útok byl skutečně vedený na horní část. Rány byly zcela jistě vedené směrem k srdci, ale týmu kriminálky stačí jediný pohled, aby začali přemýšlet nad dalšími verzemi příběhu. Podíváme se, jestli budou v tom díry, kde a kde budou, jo? Mhm. A bude to levé ramene, jako je to na ruby teda, ale tady máš. Jo. Tam díry, jo, vidím. Jasný. Identické průřezy mohly vypovídat o způsobu útoku, kdy agresoři mohli svou oběť držet a ohrožovat. Stejně tak se ale nabízela možnost, že zranění si způsobil Jakub sám. To bylo moje podezření, že jo, které vlastně bylo podpořené nějakýma zkušenostma z minulosti, ale potřebovali jsme nějaký hmatatelný důkaz, že jo, který jsme neměli. Samozřejmě, že na zemi byly krevní stopy, byly tam vlastně kapky a tak dále, kudy on se pohyboval, který nám vedli až k té zadní části toho obchodního centra, kdy ta poškozená říkala, že k tomu útoku nemělo dojít v tom centru obchodním, ale někde tam v těch prostorech, kde je ta točící hlava France Kafky. Když je takový špatný dotaz, s drogama nemá nic společného, nic takového, nebo to, nějaký dluhy nebo nějaký problémy, nic takového. To jsou vždycky takové otázky, bohužel, se musí vždycky zeptat a tak dále. O drogách určitě ne. Tak to je dobře, jo? Krizi nějakou, nebo s rodičema nevíte. Místo, kde k pobodání mělo dojít, je u výtahu z obchodního centra a krevní stopy tu kriminalisté skutečně najdou. Protože se napadení mělo odehrát na veřejném prostranství v centru Prahy, hned další kroky Miroslava Hyhlíka vedou ke kamerovým systémům. Věděli jsme rámcově ten čas, kdy mělo k tomu útoku dojít, takže jsme zaznamenali tu oblast. Viděl jsem o té poškozené, že ten mladík, ten její přítel, měl být oblečený do červené péřové bundy, která měla tmavé nebo nějaké černé ramena. Koukal jsem na ty záznamy a najednou vidím chlapce, že jo, stejného popisu, jak skutečně jde po tom náměstíčku. Jeho kroky směřovaly k místu, které bylo stranou kamerového systému. Tmavá ulička, kde se dalo skrýt, koupit drogy nebo uzavřít nelegální obchod. Po dvou útočnících odpovídajících popisu, ale nebylo ani stopy. Pamatuju si, že jsme tam jeli v rámci krajského výjezdu. Tam se vždycky řeší, jestli teda ten případ zůstane na obvodě nebo půjde na kraj, na první oddělení. Vím, že když jsem tam přijel, Míra Hejlík už to měl spola takový vyřešený. No a bylo z toho úplně zjevně patrný, že ten kluk si to vymyslel. Nevím už z jakého důvodu, ale prostě, že to nebylo čistý. Zločin vypadá jinak. Jan Štoček i Miroslav Hyhlík teď potřebovali nějaké hmatatelné důkazy, že příběh o dvou útočnících je jen smyšlenou historkou, protože pouhý instinkt k vyřešení případu rozhodně nestačí. A našli je, když odkryli víko kanálu nedaleko místa, kde se útok měl odehrát. Ležely tu odhozené Jakubovy doklady, karty i peněženka. A byl tu i černý kuchyňský nůž. Na ostří bylo ještě vidět, že je krev, jo, černá střenka, klasický nožík, občanský průkaz tam byl hozený, dvě platební karty přesně na jméno toho našeho poškozeného Jakuba. Kromě toho tam jsme našli ještě další občanky a další peněženky, protože to bylo vlastně to místo, že jo, kde to vlastně zahazovali nějací zloději, že jo, aby se na něj nepřišlo. Takže jsme tady měli jednoznačný důkaz, že asi zřejmě k tomu skutku nedošlo tak, jak nám mladík uvedl. Nůž je plochý, jo, to znamená, ten nůž zanechá v té kůži
určitou stopu a když tam máte vyrovnaný stopy všechno v jedné rovině, tak už to začíná být takový podezřelý, protože když se dva poperou nebo když někdo napadne někoho nožem a začne do něj bodat, no tak samozřejmě ten se nějakou a dost velkou intenzitou brání, no a zkrátka to vypadá jinak. Případ se pomalu začal rýsovat v novém světle. Z nemocnice dostali kriminalisté zprávu, že poraněný Jakub má skutečně jen povrchová zranění. Je po ošetření a bez problému může být propuštěn. Takže prvořadá věc byla teda toho mladíka vyslechnout. Vždycky, když vyslýcháme, nebo prostě začínáme se s nějakým tím poškozeným, nebo s jakoukoliv osobou bavit, tak je poučena, že jo. Mladík přišel do kanceláře, hezky se posadil, no já jsem ho poučil. Dívejte se na mě, co vám teďka řeknu. Důležitá věc, jste povinni vypovídat pravdu. Nic si nevymýšlet, nebo nic nelhat. Rozuměl jste? Na tomhle tom základě se rozběhne vyšetřování. Jedná se o závažnou záležitost a v případě, že byste lhal, budete mít z toho vážný postih. Rozuměl jste? Jinak by se mohlo dopustit toho přestupku křivého podání vysvětlení, za který dřív byl pokuta 10 tisíc, dneska je to zdvihnutý na 50 tisíc. Loupež je druhý vlastně nejzávažnější skutek po vraždě, je to násilný skutek, na kterým budou pracovat nejméně dva detektivové a vyšetřovatel, někdy i týmová záležitost, plus ještě různí technici, že jo, znalci a tak dále. Lidi vždycky kejvou hlavou, že budou mluvit pravdu, ale potom najednou zjistíme, že tomu tak nebylo. Nebylo by to poprvé, co si údajná oběť o loupení vymyslela. Zkušenosti kriminálek potvrzují, že se často setkávají s lidmi, co například ztratili firmní mobily nebo notebooky a potřebují se na loupež jen vymluvit. Rozhodnout mělo Jakubovo vysvětlení na policii, kam si ho Miroslav Hihlík po propuštění z nemocnice odvezl. Ten výslech probíhal tím způsobem, že jsem ho nechal nejprve hovořit. A to jsem ho nechal hovořit tím způsobem, aby prostě mě popsal vlastně celý ten skutek. Mladík začal vyprávět svůj příběh. Uvedl, že přijel za svou přítelkyni někdy před 8 hodinou, věděl, že končí v 8 hodin v tom krámku pro zvířata. Procházel se v zadní části obchodního centra Quadriu, tam, kde se točí ta hlava France Kafky. Ona byla v práci, tak já jsem přebýval na internátu, kde jsem byl na počítači celý den. Přijel jsem tramvají 22 a procházel jsem obchodem. Přítelkyně teda dělala dole a já jsem si zašel dozadu na cigarety směrem ven a šel jsem tam jakoby procházet se do ulic. Ta ulice, to je ta slepá ulice? Taková? Hned naproti tomu východu. Ano, ano. Měl být oslovený dvěma mladíky, kteří po něm chtěli peníze. No a dokuřoval jsem teda druhou cigaretu, když ke mně přišli dva kluci. Jeden byl teda nižší než já, ten byl o půlku hlavy a druhý byl tak o hlavu zase větší než já. Uvedl nám i nějaký popis, že ten jeden měl mikádo, měl mít světlý vlasy, to měl všechno připravený. Takže já jsem na ně koukal, jenom jsem pokyvoval hlavou. Přišel ke mně a říkal, abych mu dal nějaký peníze, co mám. Já jsem byl vystrašený, tak jsem mu řekl, že jim dám teda peníze. No a oni mě začali táhnout, chytli mě teda za bundu. Otáhli mě do slepý ulice a... Do slepý ulice, myslím se, že jsme v slepý ulici. No, jak jsem byl na kraji, já jsem šel zpátky. A říkali teda, že chtějí po mně peníze, já jsem řekl, že mám jenom 200 korun, což jsem jim teda hned automaticky dal. A oni řekli, že by chtěli po mně teda víc. On řekl, že žádný peníze nemá, načež ho ten jeden z těch mladíků chytil pod krkem, ze zadu, a druhý bez nějakého upozornění začal do něj bodat nožem. Spadl jsem na zem, vysypal jsem peníženku a oni se sbírali mi karty, zrovna karty, které mám třeba do školy, i zim kartu, tohle to sebrali. No, já jsem teda tu maličku chtěl vstávat, zvedl jsem se a oni se rozběhli pryč. Smak, jako pohádka je to dobrý. Akorát jde o jednu věc. Říkám, hele chlapče, jako nemluvíš s člověkem, že jo, který nemá zkušenosti, jsem policista, který slouží hodně, hodně let, ale tohle to se mně jako vůbec nelíbí, ty nám zase lžeš. Načež jsem vyndal první záležitost, vyndal jsem ten bezpečnostní sáček s tím nožem zakrvácený, který jsem mu takhle ukázal. Potom jsem vyndal jeho občanský průkaz, vyndal jsem ty dvě platební karty, že jo, takže na něm bylo hned vidět, že
je hotovo. V tu chvíli bylo jasno. Miroslav Hihlík ale na začátku Jakubovy zpovědi doufal v jiný konec. Že si mladík uvědomí vážnost situace a půjde s pravdou ven dřív, než ho bude muset usvědčit ze lži. Sklonil hlavu a letělo to z něho, že jo. Začal mluvit teda potom pravdu. Jak bychom to teda nazvali? Já jsem se chtěl hlavně obněkčit, nebo kde rodiče jsou pro mě naštvaný, že bych se chtěl nějak... udělal něco, aby moji rodiče byli obněkčení. Byl to zase banální záležitost, že on chodil na vysokou školu, kde se mu nechtělo. Prostě ho to nebavilo, ale vzhledem k tomu, že rodiče a zejména tatínek na něj tlačili, aby do té školy chodil, odváděl správně ty výsledky, jak si rodiče představovali, tak chtěl na sebe určitým způsobem upozornit. To znamená, že si vymyslel tuhle tu záležitost, že teda toho tátu nějakým způsobem zlomí nebo prostě nějakým způsobem vytvoří teda nějakou situaci, že jo, ze které bude moci jako těžit. No, bude furt to jako naštvaný kvůli škole. Měkčení, protože jsou na mě naštvaní kvůli škole, jo? No, je to hlavně kvůli té škole, no, kde chtěli, aby pořádně studovala. Je to hlavně kvůli škole. Já jsem mu říkal, pokud táta zavolá, bude se mě ptát, tak já mu řeknu popravdě, já nevidím důvod, abych mu neřekl, to si budeš muset jako vyřídit potom mezi sebou. Případ byl sice vyřešen, ale ještě bylo potřeba zjistit a sepsat, jak přesně Jakub celou událost kamufloval. Když jsem se optal, kde ten nůž vzal, tak říkal, že si asi 10 minut předtím koupil právě v obchodním centru Quadrio za 45 korun. A skutečně vydal paragon, který měl v bundě a předložil tak jako důkaz, že skutečně si ten nůž koupil. Takže jak to tam proběhlo? Čekal jste, že tam nikdo nebude? Jo. Přesně tak. Když se ujistil, že je sám, rychlými pohyby se třikrát bodl do levého ramene. Potom přešel ke kanálu, kde odhodil nůž i svoje doklady. Máme tam občanský průkaz a myslím, že kreditní karta. Tři jsou tam nějaké věci, myslím. Dvě nebo tři, ale myslím, že všechno vaše. Byl zkroušený, ale nevím, na čím byl zkroušený, jestli byl zkroušený nad tím, že se mu to nepodařilo, protože nějaká taková ta super lítost, tam jsem nic takového neviděl. Akorát byl asi překvapený, že myslel, že tady něco nahlásí, že se to napíše a adios. Zbytek příběhu už kriminálka znala. Jakub došel do obchodu své přítelkyně, kde jí řekl, že ho okradli a pobodali dva muži. Byla z toho celá vyděšená, byla to normální holčina do 20 let, která byla celá vyklepaná, že jo, že najednou prostě pracovala, říkala, že tam měla v obchodě nějakou paní a najednou za ní se objevil její přítel s rozebnutou bundou a ona kouká, že drží si jako nad srdcem a krstí prsty, už protýkala krev, která kapala na zem. Jakub Miroslavu Hihlíkovi ještě popsal, jak společně zavolali policii a záchranáře, a nastalo ticho. Jeho historka se zhroutila jako domeček z karet. Ale nezdál se otřesený. S ledovým klidem čekal, co se bude dít dál. Toť všechno. A už prostě tyto věci už nedělejte, aby z toho nebyl žádný problém. Jo? Vašim rodičům nepotřebuji telefonovat, jste plnoletý, i vaši přítelkyni taky ne. Jo, tohleto. Jak si to vyřídíte vy, ale jestli by jsem volal táta, nebo to jsme tohleto, tak já nebudeme lhát. Samozřejmě, prosím vás, je to ten, stále se takhle, nebudu to nějakým způsobem rozpitvávat, ale prostě, jo. V objasnění celého případu bylo tak do 3 hodin. Po 8 hodině došlo vlastně k odvezení toho poškozeného do nemocnice a já jsem měl asi po 10. hodině už na výslechu, takže to bylo opravdu krátký. Pokud se jedná o zajišťování dalších stop, třeba daktyloskopii nebo genetiku z toho samotného nože, tak to jsme samozřejmě nedělali, protože to bylo zbytečné, protože tam vlastně bylo následné doznání toho poškozeného, že si to všechno udělal sám. Vlastně se jednalo spíš o řešení nějakého psychického stavu jeho, který on jako mladý kluk nezvládal v rámci té školy, rodiny a nedokázal vlastně to nějak vybalancovat, tak proto vlastně se uchýlil vlastně k téhle záležitosti.
20letý Jakub měl štěstí. Miroslav Hihlík měl pro jeho osudovou chybu pochopení a pro tentokrát nepadl trest, jaký mladíkovi hrozil. Pokud se jedná o to, že měl hál, tam jde o to, že kdy měl hál, tak tu výpověď jsem nedokumentoval. Bylo to jenom ústní vlastně jeho vyjádření a následně, když o tom už byl vlastně ten protokolární záležitost, tak to už byla ta jeho pravda, jak to skutečně k tomu došlo. Takže vlastně nějaký ten postih za přestupek, křivé podání vysvětlení, jsem ho nenechával postihnout. Případ se v tuto chvíli oficiálně odkládá. Není ale jediný, který po takovém vyšetřování odpočívá v policejních archivech. Miroslav Hihlík a Jan Štoček ve své kariéře takových příběhů prověřovali mnoho. Nesmíte takzvaně každému hned sežrat jogra, jo? To je pochopitelný a tohle prověřujete jako jednu z verzí. Jo? A říkám, těch případů bylo víc a některý neskončili ani dobře. Nešťastná láska ke starší šéfové dovedla jiného mladíka ke stejnému rozhodnutí. Věřil, že když si ublíží, lítost mu lásku přivolá. Ta si ho nevšímala, jo? Ta ho měla jako zaměstnance a měla asi úplně jiný zájmy, než tady nějakýho mladýho kluka. No a on, aby nějak upoutal na sebe pozornost, nebo mu to nešlo, prostě velká láska. K případu pobodání, který se tehdy odehrál na pražském nábřeží, vyjížděla krajská kriminálka a vypadal velmi vážně. Ten kluk byl ve vodě, tam totiž vedle byl nějaká loď a shodou okolností na té lodi měl v noci rande nějaký ten lodník z té lodi a byli tam s nějakou holkou a slyšeli prostě, jak něco padlo vedle té lodi do vody, tak se šel podívat a tam se topil vlastně tenhle ten kluk, tak ho vytáhl a teď zjistil, že teda on má na těle 3 bodné rány, 4 možná. Takže záchranka, taková ta klasika, jela tam policie. No a vím, že kolega z týmu si ho vzal mezi 4 očima, pak když už on byl schopnej teda nějaký komunikace a kluk mu to přiznal. Jindy bylo zase nahlášeno pobodání chlapce v parku a Jan Štoček na místě zjišťoval, co se odehrálo. Tak jsme tam jeli, ale nikde jsme tam nenašli krev, jo. To byla informace od něj, když ho nakládali do záchranky, tak on říkal, tady jsem byl teďka pobodaný, jo. Kluk byl při vědomí, to znamená, nebylo to těžké zranění a ten hrudník měl zakrytý nějakým fáčem zatím. A já říkám, doktore, jenom kdybyste mi to trochu odlepil a jenom nazvet, abych viděl ty rány. A on tak na mě kouká a říká, no, ty se vám líbit nebudou. A já myslel, že teda to myslí jako nějaký, že jsou hluboký a tak. No a prostě mu to odlepil a sundal takový ten polštář, co měl na tom. A já na to koukám a tam bylo 11 nebo 13 bodných rán, ale nebylo to hluboký, jo? To prostě bylo tak do centimetru, centimetru a půl a zase všechno v jedné rovině, stejně nakloněný nůž a bylo to, jak když to tam nabodá šicí stroj, jo? Jedna vedle druhý. No a teď já to tak koukám a teď se podívám na toho doktora a doktor říká, no nelíbí se vám to, co? Já povídám ani náhodou a povídám hochu, přiznej to, udělal jsi to sám, to ti řeknu tady rovnou, jo. No kluk trochu zapřemýšlel a pak říká, no, udělal jsem si to sám, no já jsem zamilovaný zase do nějaký jiný holky. Ona ho nechtěla, měla jinýho. I tento případ měl naštěstí dobrý konec a jen potvrzuje, že každou informaci si tým Mordparty musí opatrně prověřovat. Kdyby člověk hned všemu věřil,
No tak jsme to dělali jako pokus vraždy a do nekonečna jsme někde vyšetřovali, prověřovali lidi, no prostě budu se opakovat. Ten pokus vraždy by vypadal jinak, to napadení na toho chodníku a těch 13 budných ran. Prostě by byly jinak rozmístěný, jinak hluboký, jo. Také zoufalý pokus o sfingování napadení z roku 2015 byl od Jakuba ránou pod pás a pro tým kriminálky znamenal mnoho hodin zbytečné práce. Na jednu stránku člověk byl rád, že to objasnil jako policista, že nám nikde po ulici neběhá žádný nějaký lupič v tomhle tom směru, že jo. Ale zase na druhou stránku jsem byl trošičku jako vnitřně naštvaný na to, že přijde člověk, že jo, já jedu na výjezd, že jo, s kolegama, pomoct někomu, kdo byl v nějaký krizi. Bohužel, nevždy takové případy končí dobře. A sfingované napadení, co by volání o pomoc, může mít tragický konec. Abych jim zkázal, aby to prostě nedělali. Máte tady mnoho psychologů, psychiatrů, za kterými můžete zajít a nejsem optimista, ale aspoň se jim svěřit, že prostě mají tenhle problém. Oni jim určitě k tomu něco řeknou a určitě nějaký stanovisko spolu vymyslí.